Magnetky, čau! Ahoj, ty jo, hele, podívejte se na to, to je pěkný. Já si tady jako chystám myšlenky před streamem a plesk a mám tam 400 krásně do plusu, to se mi líbí. Kdyby pokaždý člověk takhle zapne jako autostart, kdyby mu to takhle přihodilo 5 kilčo, tak bych se jako vůbec nezlobil. Nazdar, ahoj, jak se máte? Jaký bylo pondělí? Doufám, že jste se těšili na streamky. Máte nahoře v připnutý zprávě, že v kalendáři na vás čeká kódík na 10x protoč a já si k tomu pro vás na dnešek ještě nachystal free spiny za protoč na jednu čarodějnickou hru. Věřím, že se na ní taky dneska dostane. Pojď mi, dej mi tam Ačka, aspoň 8 pětek. Pajoza, Michl, Jarek, Maja, IT Skoldán, Stáňa, Lucky Vinko, čauky, ahoj všem. Dneska pohoda, klídeček, číleček, chtěl bych si to užít, odpočinout si s váma, jen tak pokecat na pohodu o důležitých tématech. A to o ničem. Nechat to úplně volné, nechat to úplně otevřené. Budeme si hrát pěkný čarodějnický hry a počkáme si, jestli nám někde přijde nějaký pěkný bonus. A nebo nějaký tajtrdlík, jako přišel tady. Včera jsme tohletou hrou končili, řekl bych, že je víc než úspěšně. Moc by se mi líbilo na to dneska navázat. Tak uvidíme, jak se nám to povede. Pojď mi za 40. Zatím jedeme stále z profitu. Basy, ahojky, Pajoza, zdravil jsem, Ivane, čau Ivane, David, ahoj. Čauky všem. No jo, my dneska hrajeme ještě fotbal vlastně, hele, mě to nějak úplně minulo. Ale... Mička maka. Ono to bude končit, ne? Ne, ono to začíná ve 8:45. No, tak... To ještě něco stihneme z toho fotbalu. To nebuďte smutný. Tak co za těch 40? To se ti nelíbí? Co je? Vypadal si, že máš chuť. Tak nic, no, tak 30, schválně. Začínám ve 20:45. Ale Pajozo, neudělal jsem, vůbec jsem si na to nějak nespomněl. Já jsem se celý den nezastavil, já jsem se zastavil až v 19:35. Jsem si poprvé dneska set. Teda set, zastavil se, takhle. No, my jsme tu pro tebe. Děkuju. Nazdárek, Ruloťáku, čau, Zamotale, Sandokane, ahojky, čau bando. 9 pětek, když jsem si přišel teda pro víc než pro 9 pětek. Nechám ho za těch 30, to furt je 20 spinů do 3000. Tak schválně, jestli tam má ten bonus. Mně by se strašně líbil. Byl by to hezký začátek streamu. Máme tam desítky, kvěčka, káčka. Ale bonus nikde. Dvě kilča, tak pojď mi zpátky za jeden za 40. Já si s ním takhle budu hrát a zapade. Hele, guleťáku, zajedu si, no. Skočím do auta a jedu. Proč tam je teď ten symbol toho mystery, když ho tam vůbec nepotřebuju, ty vole? Ty jo, nechce se moja. 2900. Tak pojďme za 40.
Měl Sokolov, no, ale to asi nestihnu dneska už, ty vole. To už asi nedám, jako. No, káčka desítky dohromady za 280. Máš štěstí. Ale to není to, pro co jsem si přišel. Další 3 kila. Já chci od tebe víc. Tak makej, pojď. No, dobře, no. 2500, to se nepovedlo. Ale zkusíme druhou čarodějnickou věc od Airgamingu. Blíží se nám Halloween. Já jsem si říkal, že dneska ty jako čarodějnické hry jako trošku prozkoumám, propátrám. Zjistím, co dělají, jak se mají. No, to se mi moc nepovedlo na začátek. Taky dobrý, hele, ale jinak, kdyby si příště chtěl vědět, jak se tohleto dělá, tak prosím tě, vyjedeš z krát 3 devítky, vyjedeš s výtahem do sklepa, vystoupíš z toho výtahu, na dveřích jsou takový dva dublíky, na dveřích jsou výstupky a na rámu těch dveří jsou vstupy, do kterých oni zapadají. Ty vezmeš kleště, do těch dírek strčíš ty kleště, někdo nastoupí do výtahu, popojede do přízemí, tam si vystoupí, otevře dveře, ty si skočíš do té výtahové šachty, vyndáš si krásně, v pohodě a bezpečně ty klíče, zavřeš dveře a ten někdo pro tebe může přijet. Jak to vím, se mě neptej, ale vím to. A nebudeš to potom muset lovit jako rybář. A je to jednodušší. Když nemáš kleště, můžeš použít i nějaký jiný klíče. Akorát ti tam taky nesmí spadnout. Protože pak jsi u výtahu, bez klíčů. Osobní zkušenost. Jak dlouho jsi to lovil? No, jak zajišťuje dveře, teď normálně přijedeš, ne? Ty tím výtahem normálně přijedeš do sklepa. Vystoupíš z toho výtahu, necháš si otevřený dveře. A do té díry, co tam je, tak vyrazíš kleště. Někdo nastoupí a vyjede opatrovejš. A nemusíš lovit ten zajišťovák. Protože zůstanou ty dveře otevřený. No vidíš, Maja tato Lakevinka to zná, no co tak vím ne, můžu jít dělat domovníka. Až mě vyhoděj všude, tak půjdu dělat domovníka. Někam. Ahoj Josefe, čau, Ice Blacku, čauky, ahoj. No kamarádi, jsem tady 13 minut. Tohle funguje na všech výtahách, kamaráde, to mi pohodlo, mi nepovědej, že by nešlo. Vím to, jsme školení na výtahy, vole. No, zapaj pambu, teďkon ten Beran tam přijde, tak, za kolik bude? No, 5 kill, čo? Dobře, ty vole, už jsem jako na posledním spinu, ty vole. 2500. No pojď zase no, co z tebe vypadne, schválně. Euforie, ahojky.
Máš tak pěkný moderní vítr, tak ty vole, stěhuj se do baráku, ty vole, to je. A jsou lidi dneska. Tam výtah mít nebudeš, kamaráde. Tam budeš běhat sám pěkně po schodech. Ještě manželka požene bičem, to uvidíš. Jen co zjistí, jen co všechno zjistí. A ono to praskne, ty vole. Ne, dělám si prdel. Snažím se najít ten vibe nějakej, ty vole. Tam nemají klíče kam spadnout, no. To je pravda. Hele, ale to asi jako pamatuju ještě, když jsem bydlel na Balkáně. Tehdy jsem měl být v prvním patře. My jsme se nějak se ženou pohádali, ještě to nebyla moje žena. A ona jak byla v tom steku, tak všechny klíče, celou tu, tam bylo otevřený okno v kuchyni. A všechny ty klíče, celou tu mističku takhle hodila z toho okna, vole, s těma klíčema. A teď jsme zůstali zamčený v tom bytě, v tom prvním patře. Tak tehda jsem měl doma sadu na slaňování. Tak tehda jsem slaňoval z toho prvního okna v tom chorvatském městečku. S tím v tom podsedáku. Přivázal jsem si tam lano k topení. A už jsem šplihal ven z okna. Zajímavý to bylo. Ještě jsem neuměl ani moc chorvatsky, takže jsem čekal, jako jestli na mě někdo zavolá policajty a jdu. Ale tak dobrý, no. No zase, na skoro posledním spinu, za 240 aspoň. Oni tam budou i Ečka a Kvéčka ještě. Čisté jako lilie, prej. Podívejte se na ně. Hele. Já si musím zívnout. Ty vole, fuj ty vole, to na mě přišlo zívání, jsem si tady zatopil, ty vole. Ale šel jsem lovit čarodějnice, říkal jsem si jako, že budu trénovat na čarodějnice, protože chystám speciální čarodějnický stream. Já vám můžu ukázat, jak bude jako hodně speciální, jo. A ono jich bude víc, jako jo. Mám tady umělou krev, mám tady barvičky a další krev. Mám tady další barvičky a krev. Neukážu vám ty rekvizity, které u toho jsou. A mám tady na do Mexika taky barvičky. Protože těch streamů bude několik. Tak jsem si říkal, že jako dneska zkusím polovit čarodějnice, no. Tak uvidíme, no, jestli se mi něco povede. Ale nemám, ale tchyně volala, že přijede. Někdy v prosinci. Takže tak. Jo, Lucky Vinko, takže to taky znáš. Tchyně mi volala, nebo tchyně mi nevolala, tchyně volala ženě, že v prosinci chce přijet, a ti čekáme. Jo, 8x protoč. Ježíš, tak děkuju. Jsem blbě čet. Tak jsem blbě čet. No vidíš, tím lépe. Jo, ale. No, já jsem si jaký říkal, kočičky, devítky, hele, tohle bude pěkný spin. Za kolik to máme? 5 kilčo. Taky jsem si říkal, jako no, jestli jako koště, jestli ho má to dobře naladěný, jako ty vole, no. A ono nic. Asi se rozhodla okořenit nám advent. No, takže tak, takže jako nějaký znám, no, co neděláš. Hele, docente, já nevím, jak to půjde ukázat, jestli to bude vidět. Je to takováhle láhvička a jsou v tom vlastně kousky, ono to fakt jako není asi jak ukázat. Jsou tam kousky kokosu a příchuť mango, no.
A je to hodně dobrý, já nevím, kdo to vyrábí. Jestli to je český? Asi to výrobce slovenský, ty vole, ze Slovenska. A fakt to je jako hodně dobrý. A už to nemám. Ale fakt to bylo hodně dobrý. Já mám rád všeobecně tyhle ty pitíčka, kde jsou kousky, buď se dělají kousky kokosu, anebo se dělá ještě něco jiného. Tak jako to mám hodně rád, no. A tady si mě teda sežral úplně pěkně, vole. Tak na tebe já už kašlu. Víš, kam já jdu? Já jdu zkusit štěstí číslo 2. Povedlo se to včera, musí se to povíst i dnes. Pojďme ho. Kolik tady mám zatím nejvíc chyceno? Výhra největší, to nejde srovnat. Moje top výhry. 371x, 1.10. 371, 205 a 201. Jo, to byl ten hezký protoč, to si pamatuju. Tady mám 175, 200, 200, 200, 370. To byly moc hezký protoče. No tak schválně, 8 kaček nechávám, 100 spinů, uvidíme, co to udělá. Jestli se k tomu povede dneska taky něco. Takový nějaký pěkný bonus. Bonus by to chtělo. Jo, je to něco jako mogu mogu. Ale je toho víc, to mogu mogu je strašně maličký, tohle to je 400 ml, takže v podstatě je skoro dvakrát větší, no. To mogu mogu, to se jednou napiješ a 50 v háji, no. Ale bo. Kde já to dneska koupil? V Tesku jsem to koupil asi. No, v Tesku jsem to koupil. ¥40, 45 korun, něco takového. Já jsem teď přemýšlel, protože jsme tam toho kupovali spoustu. Jako do padesátky určitě a je toho skoro půl litr, takže za mě docela dobrý. Hele, jak nekoukám na cenovky, jako to jako opravdu moc ne, no, nebo snažím se nekoukat, jako. Já koukám na ceny na košíku, protože nakupujeme hodně na košíku, tam jako jo. Ale jinak se jako snažím nekoukat, no. Co si pomůžu, když budu koukat? Si my děláme velký nákup na košíku, tam vezmu všechno, co potřebuju. A pak, když už do toho krámu jdu a vím, že tu věc potřebuju, tak co mám dělat? No. Tak jako koukám na to, jestli maso stojí 300 nebo 180, to se jako podívám, ne, že ne. Jestli máslo je za 50 nebo za 120. Karty dog, zmrzliny kupuju jenom v akci, to je jako jo, zas ne, že ne. Ale když si chci koupit pití, tak jako jestli stojí 35 anebo 42, co mám dělat? Jako, víš co, jako když už to pití chci, tak kdybych to nechtěl, tak si tam koupím nějakou Tesco vodu, že jo, litr a půl. Ale. Si sem pustím trošku čerstvého vzduchu, pojď dej mi bonus. Potřebuju trošičku nazvednout, tak se snaž. Hop, hop, a do třetice. Třeba by tam ten vlčák začal běhat, no, aby se tam proběh. Jen žlutý a červený, no. Ale jako taky, jako občas najdu nějakou barevnou cedulku, ale to by se z toho člověk musel asi úplně zbláznit, no. Takže snažím se nezbláznit. Tady se brzo zblázním. Ej,
Kakos. Sypej bonus. No. Op. Vole, kamarádi, já se bojím. Já mám taky syndrom, vole. No, konečně. A škoda, mohl to spojit. Sice 8 spinů ještě, tak schválně. Jestli se nám bonus objeví. Kilčo máme. K tomu desítka. Michleno problema. Ale já se snažím doložit do Lucky Winky slova zbylý písmena. Co tam má být za písmenka? No, probléma zpravu servis. Výtahy. Ty vole. Co tam má být? Ty vole, Lucky Winko, to je normálně zkouška mozkových závitů. Výtahy všeho druhu. To má být asi nějaký sprostý slovo, že jo? Ty vole. Co to tam má být? Dejte mi někdo nějakou nápovědu, vole. Počkej, jdeme si hrát Criss Cross normálně. To není sprosté. Jo, takhle. Už jsem, jo. Wow. Ty vole, já tady nad tím 10 minut pátrám. Co to má být, ty vole? To jsou ty pondělky, vole. Ty jsi mi dala teď. Já jsem přemýšlel, jaký sprostý slovo tam může pasovat, ty vole. Ach jo. Tak bonusy. No já jsem od rána úplně mimo. Já jsem dneska vstal levou nohou, jako asi, nebo nevím. Já jsem dneska úplně nechápavý, jako. Jako třeba v Praze jsem přijel na boční a vedu tam pacoše na boční a ona tam byla ginda, vole. Taky dobrý, no, asi se to změnilo, vole. Tak, jdeme zkusit novinku. Ale já bych řekl, že to je těma erupcema na slunci, že to na nás dolehlo a jsme z toho mrtví. Schválně si nám tam přijde ten mrtváček. Dáme tam 6 kaček, autostart. Uvidíme, co pozbírá. No, pacient se nerozkoukal, ale personál trošičku koukal, no. A můžu já za to, že to přestěhovali, ty vole. Takových let tam bylo oční, no a najednou je tam ginda, vole. A já jsem šel poslepu ze zvyku. No. A bylo mi divný, že tam jako je nějak moc ženských, říkám, ty vole, co tady je, vole, dneska holčičí den, ne? No. No jo, no.
Ty vole, teď mi tady spadlo srdíčko, boď, dcery, pojď, pověš se zpátky, tak, kam tě pověsím, tady tě pověsím, tak, tady budeš se mnou vyset, tak. Syn měl odvést kamaráda na kole, zatímco my jsme čekali na učním a nemohli najít. Tak nás nechal najít. Taky hezký. Takže čekačka příjemná. A dneska si to asi užila tu dopravu po té Praze. Dneska to bylo docela výživný teda. Hlavně od Boleslavy teda, co jsem tak zaslech. Ty vole kamarádi, co mám dělat? E-gaming nic, pragmatik nic, no nic, půjdeme zkusit si Synod hry za chvilku. Jo, a tak jako jsou horší, že jo, jsou horší omily, jako no, že. Kamarádi, pošlete mi nějakou auru dobrou, ty vole, podívejte se na to. Půl hodinky, ty vole. To není úplně top. Já jsem magnet freespin, ty kovboji, vole. Jsem se nepřijel na koloběžce, vole. Tak makej něco, dělej. Ukaž mým divákům, co chtějí vidět. Tak se ukaž. 10 spinů gratis. Sedm pětek. Sto 140 kaček. No krásný, že by tři kilča, dostáváme další spiny. Dago, ahojky, čau. Šest spinů dokonce, zatím dvě kila, no, nebo tři kila, necelý. Pojď tam ten kolekt. Krásňoučký, tři kilče další, 700 dohromady. A ještě jednou ten bonus, co? Nemáš ho tam? Nemáš. 700 na bonusu, OK. Jsem skoro na 2000, zbývá mi tady 60 spinů. Tak to asi nechám dojet. Uvidíme, jestli se to objeví ještě jednou. Tak. Ice Black tady odpovídá Zamotalovi. Na co? Zamotal. Zamotal, mě se dneska teda taky nedařilo, no. Já mám dneska jako taky, respektive od včera, no. A včera se mi dařilo na streamu, pak jsem si šel zahrát po streamu a velký špatný to bylo, no. A dneska to pokračovalo teda. Nevím, čím to je, no, je to jenom o štěstí, o ničem jiným, no, ale. Pojď, dej mi ještě jeden ten bonus, ukaž mi to.
Jak ten je spokojený, jo. No počkej, ty, čekej, já. O, jak tam proběh. Jsem zrovna sundal ruku z myši, ty vole. Pojď, je tam. Tak se ukáž. Pojď, tam je 100X. Jup! OK. Kolik to je? 8 kilek nějakých? 786 kaček. Pojď tam, pojď, ještě jednou. Kde jsi? Yep! Další spiny. A jdeme na krá 2. Litr. Jop, krá 3. Nebyl tam. Ještě 4 spiny. Ten se nepočítá, že ne? Ne. Nebo počítá? Počítá! Krásný, takže krátky. A ještě 5 spinů. Tak kuka. Ještě něco dej. Dvacet pět X, hop, kde jsi? Utex. A poslední spin. 12. Může být. Zbývají mi nějaký spiny, nebo jsme to dojeli? 34 spinů. Ale kamarádi, moc hezký, 12, já jsem naprosto spokojený. A jdu tady ještě vyřešit jednu důležitou. Ty vole, byl tam. Ach jo. Pojď. Důležitou věc. Ach jo, vole. Jo, už jsem zavolal tchýni, vole. Ať chystá košťata, vole.
To jsou teorie. Ne, já jsem se právě dozvěděl, že já zítra nejdu do práce. Já jsem byl dneska v té práci asi tak šikovnej, že usoudili, že si od toho musím zítra odpočinout. A zítra nikam nemusím. Takže za mě hezké. Ale za kolik to tady jde? Jde tam dát spin za 9? Jde tam dát spin za 9? Tak já si to tím zaokrouhlím. A víc už kovboje nebudeme trápit. Já si myslím, že pěkný. Kdybychom chtěli ještě nějaký čarodějný hry, tak já teď nevím, jestli jsem chtěl alchemii. Ale ono tady není to, co jsem si myslel. No tak ono, když si spleteš oční a gynekologii, tak co ti na to mám říct, vole, že jo? No. Tak je potom sranda. Přijde. Přišel dvakrát. Tam byl, ale nezastavil se. No, vidíš ty to. Pojď doprostřed. Zlatá střední cesta, 5 free spinů. Krásně foukni do mlejnku. Čtyři klíče. Foukáme po druhý, co nám tam přijde. Co tam složí? Nic moc teď. Prstýnky a mince. Znova foukáme. Kvéčka, káčka, mince. Jo, jenom mince. To už to jsem asi blbé. Teď mi dáš co? No, krásně, 800. Máme tam symbol wild. To mi dá k těm káčkám? Ne. Tady, k modrým diamantům nějakým. Pistýnek. Diamanty. A káčka. Tisícovečka. Hezký. Ty vole, já jsem po roce zapnul hru od Kajotu. Pamatujete si někdo naposled, kdy já jsem hrál Kajot? Zapnu hru od Kajotu a 4 spiny a bonus. A čumím jako puk, ty vole. Tak já už vím, proč jsem tak vyplej. Ono tady začalo pršet. Aha, to je pěkný. Tak proto já jsem se cítil tak divně. Ale nevím, jestli je to rozbitý, ale těší mě to. No já si nepamatuju, kdy jsem hrál Kajot. Jsem tam jako multinu a jsem tam takovou tu jejich ledovou, tříválcovou věc. Ale jinak skoro nikdy. A podívej, jak se to vyplatilo. A hele, zase jde foukat. Ječka mi nafouká. Dobře, on. Doufám, že jsem vás nenaštval teď. No na mě taky Kajot nikdy nebyl hodnej. Já jsem se s ním nikdy nekamarádil, jako kromě jedné jediné hry, kterou od nich mám rád. To je Polydiamond. A podívej se, jak se mě snaží získat. Kde jsem? 4010. Víš ty co? Co bys na to řekl takhle?
Dvě kilča. Jedeme za 4 pětky. Mohl by ještě něco nakouzlit, kouzelník. Jsem kouzelník, ty vole, jak ono to bylo, ta písnička od Landy. A 2 za 30. Tak, to by bylo 3500, za mě dobrý, já být spokojená, mladá paní. Tak, projdu to tady dál, protože jsem se chtěl podívat na sem. A chtěl jsem ještě jednou, mimo téma, úplně mimo téma, jo, zabloudit. A nebo můžeme i sem. Schválně, pojď mi, CT Interactive. Čarodějnice. Za 20. V autostartu. Ve 100 spinech. X to ne, jo. Což to jsem... No. Co je interní chyba, číslo hry? Jaká interní chyba? Já nechci žádnou interní chybu. Co to bylo? Co je to interaktiv? Čarodějnice, ještě jednou. Dáme si zvuk. Nastavíme si 20. Dám si spin. To funguje. Krása. Teď si vejdu do nastavení. Dám si to... Ono hned funguje počítadlo na spiny. Ale ono nejde. No. Jak se toho teď zbavím? Když mi to dalo výhru. A další výhru. A další výhru. Co mám dělat? Haló? Ty vole. Tak to zkusíme ještě nechat. Bez autostartu. Pojď mi ho, hej o peníze. Zkusíme to ručně, no. Ručně to někdy bývá lepší. Tak za 20, schválně. Tak pojď bonusy. No, pojď do linie, hop. Máme tam linii. Five of the King. Za 2 kilče. Co říkáte na tuhle tu čarodejnickou věc? Už jste to hráli někdy? Nebo vám zase ukazuju něco úplně nového pro vás? Abych tam chtěl třeba i změnit sázku. Můžu takhle za 30. Pojď do linie, hop. Jeden spin za 30. Dobrý den, tady jsem. Jarek, pro tebe novinka. Takže jsem šikovnej, jo. Hale, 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 hale. A to je škoda. Tak pojď do 3000. Ještě chvilku, pojď, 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 pojď.
ho mám rád, to jsme si ukázali včera. 8 pětek, 2900, ječka za 20. Já mu beru zpátky na tu 20. Já CT Interactive jako fakt jako můžu. Je to zase něco jiného, je to trošičku změna. Ať se furt nehraje to samý. Za mě jako... Je to příjemné. Hop. Mňau. Lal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 a. Jak to tam běželo? Co ty? Už nic, jo. Teď zpátky 30, 2600. No asi čekáte, já taky čekám teda, teď upřímně řečeno, že z toho jako něco bude. Ale nějak se mi tady jako nic neklube, no. 2200 je do klubáno, dobře no, tak chcete Interactive, dneska ne. Chcete klasiku, máte mít klasiku, tak. Chcete klas čarodejnici, všech čarodejnic, kde je? Hele, mohli bychom si ještě taky tady máme Moonlight Fortune, Madame Lucky, když to asi není úplně čarodejnice, to je taková věštice. A nesmíme zapomenout na naší milovanou Farwitch, ale tu si nechám na pozdějiš. Začneme tady, Madame Lucky. Ne, to vám nedám. To by bylo ode mě moc ošklivý teď. I když mi začíná... A ne, nedám vám to. 100 spinů si tady dám jen tak pro zábavu. Uvidíme, co to bude dělat. Myslel jsem, že vám dám typovačku o spiny teďkon takhle, ale na přesnej tip, ale to byste měli těžký. Madame Lucky, jestli se nepletu, tak já jsem na této hře tenhle ten týden, nebo už to možná bylo minulý týden, chytil 5 sedmiček. To bylo hezký, vůbec jsem se tomu nebránil. Děda Míra, ahojky. Screenshot jsem dával někomu do komentáře u mě ve skupině. A neměl jsem ani pořádný screen, protože to bylo na počítači a nestihl jsem to. Škoda, že nemáme krásný bonus. Nevadil by mi. Sketříka nám nepřišel, nevadí. Nebo nevadí, vadí, no, ale... Nevadí, no. Angelsko, čauky, ahojky, vítej. Lucky, ale ono dneska nejde o tebe. Teď jde tady o Madame Lucky. I když ty jsi jaký Madame Lucky, že jo? Budeme tě říkat naše Madame Lucky. Lucky, tohle by měla být tvoje hra. La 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 la. Podívej se, Lucky. Jak jsi mi to tam poslala?
1000 korun a 8 kaček k tomu. Krásný. Asi jsem dneska nějaký lakér. No solí, solí. Ale uvidíme, jestli nás jenom nelakuje. Že jo, Michle, hezoučký, viď? Ale v rámci zachování GDPR to možná není příspěvek od Lakivin, jo? To je příspěvek od anonymního účastníka konverzace. Jo? To není od Lakivin, to je anonym. GDPR, kamaráde, tyvo, to není žádná prdel, to musíš brát vážně. Versi, ahojky, vítej na streamu, děkujeme za odběr. Hele, tak jako dneska čílek, pohodička, no, tak nějak si mačkám, co mě napadne. Zkoušíme čarodejnický nebo mrtvácký hry a zatím jako dobrý. Dneska fakt jako pohoda, takový pondělní chill. Anonym měl slušnou výhru, no jo, to jsou ty anonymové, ty vole. To je hrozný. Štěstí začátečníků. Anonymní člen, přesně tak. Jo, GDPR, kamarádi. To prostě, to není žádná sranda, bo. To někdo vymyslel a to se musí všechno hlídat. Na mě dokonce přišla nějaká stížnost kvůli nějaký soutěži, ty vole. Na Facebooku jsem spustil nějakou soutěž a normálně mi Facebook psal, že mě varujou před GDPR. Já jsem se vás tam na něco ptal a teď nevím, jak to bylo formulovaný. Jo, na Facebooku jsem po vás chtěl, abyste mi napsali nick na Twitchi. A že pro ty, kteří budou večer na streamu, tak budu mít free spiny. A normálně to je zakázaný. To je zakázaný se takhle zeptat, protože by mohlo dojít ke spojení uživatelských jmen a přezdívek. A to by mohlo být porušení pravidel GDPR, který by Facebook musel vyhodnotit dočasným banem. Já teda nevím, ale na mě tam Andrej Babiš, Petr Pavel a všichni možným vyprávějí, že spustili nějakou platformu. Vole. Je to plný podvodů, hejtů, nesmyslů. Jako. Můj falešný profil, který nahlásilo nejméně 200 lidí a který jako veřejně okrádá a krade údaje z kreditních karet, tak ten tam do dneška visí. Ten profil tam ještě včera byl. 3 měsíce tam je. Ale já jsem se jednou zeptal, jaký máte přezdívky na Twitchi, ty vole, jako. Celá ta meta, mám takový pocit, že jako... Oni omezujou. A prostě strašný, jo. Co tam mám zvonečky? Ne, prostě neřešili, jo. Ten profil, jako ještě včera jsem na ten profil koukal. Nebo včera, během víkendu jsem na ten profil koukal. Já ho tam totiž mám blbě na Facebooku, jak jsem ho jednou vyhledával, tak potom, když chci jít na svůj profil, tak skáču omylem na něj. Ještě jsem ho nesmazal z toho vyhledávání, takže ještě o víkend tam byl. Ale mně se jako fakt jako líbí, že tam jsou vyloženě podvody, jo. Někdo si prostě vezme AI a nechá jí namluvit, kdo ví co. Kradou tam údaje z platebních karet a fakt jako podvody zlodějny. To tam je a můžete to hlásit, jak chcete a nikdo s tím nic neudělá. Ale pak prostě dostávají lidi ban úplně za nesmysl. Jako připadá mi ten Facebook úplně tragický, ale... S tím nic neuděláme, no. Jdeme zkusit čarodejnici číslo 2. Kam jsem to chtěl? Farwich, tu si nechám napak. Co jsem to měl ještě na mysli? Kam jsem to chtěl? Tady, Moonlight Fortune. Moonlight Fortune, tak pojď. A je to to samý, 3 symboly z Ketry nám dávají bonus. 100 spinů po 20, uvidíme, co to udělá. Pojď bonus na první spinu, hop. Tak ne. Ale to AI, to, co tam běhá,
Tak to ještě poznáš. Ale to AI, který jde teď ven, a dneska jsem si s AI hrál v práci, našel jsem nějakou čínskou stránku. Čínský AI, naprosto zdarma. Mám takový pocit, že chat GPT jako skončí. Dal jsem tam svoji fotku. To si neumíte představit, co to umílo. Normálně jsem na to koukal a měl jsem strach jako. A že víte, že AI používám, mám jí moc rád, děláme grafiku, děláme zvuky. Jako opravdu to vypadalo naprosto reálně a nešlo poznat, že to je AI. Koukal jsem já sám na sebe a nepoznal bych, že to nejsem já jako. Je to úplně ulekt. No. Že GPT neskončí. Tak ono... je hodně filozofická otázka. Já se nechci pouštět jako na ten kejlet, jo. Ale... Chat GPT není ničím výjimečný, krom toho, že byl první, že jo. A co jsem někde koukal, nebo co jsem jako pochopil, tak není problém udělat si svoji novou AI, která se to naučí, teď už na základě těch modelů, který mají. A může se naučit všechno, že jo? Ale mně se právě na ty čínský líbilo, to bylo ty vole fakt jako jak v Matrixu, ona prostě umí úplně všechno. Teď jdeš na ChatGPT, ten ti dá text, pak jdeš do Suna, ten ti dá hudbu. Pak jdeš do, já nevím, do Canvy nebo Midjourney a on ti dá obrázek. Přijde mi, že doteď každá ta AI byla na to svoje. A ta Číňanka, kterou jsem dneska zkoušel, ona umí úplně všechno. A navíc s tebou úplně luxusně komunikuje, jako. ChatGPT poví, tohle nemůžu, tohle to nejde, tamhle to nejde, tohle můžu, já jsem jenom takový model, nebo takový model. A spoustu věcí ti neudělá, že jo? Ale ten Číňan ti udělá úplně všechno, jako. No co mě to překvapilo, no. To je spíš taková filozofická otázka, jsem zvědavý, kam to jako, kam to dojde. Zákony, zákony. Já si umím představit dobu, kdy si to samo vytvoří vlastní webovou stránku, kdy si to samo sebe dokáže naprogramovat. Proč by nemohla, že jo? Proč by nemohla udělat nějaký svoje dvojče, který se utrhne ze řetězu? Jen proto, že my jí povíme, ať to nedělá? Já nevím. Protože jí povíme, ať je hodná a slouží nám. A to by bylo magnetovo filozofické okénko, jo, to je pravda. tak chápeš, co tím chci říct, jako. Docela mě to fakt jako dneska vylekalo, tato nová služba, tyjo. Koukal jsem na to, jak tohle na nový vrata. 3 kilča. Jo, Lakivinka jede, ve. Lakivinka měla dneska volno. Jo, Lakivinka měla vlastně volno. Bylo krásný počasí, dobře se najedla, udělala si výlet. Očividně přišly nějaký dobrý zprávy na kontrole. No, a pojď do Magneta, ty vole. Ani nepotřebuje Discord, vole. Ani nepotřebuje Discord, který jsem vám založil, abyste mě mohli hejtit. Lakivinka pěkně takhle. No, děvče čarodejnický, zkusili jsme tě. Ještě si na tobě takhle zaokrouhlím.
Dobře. Do 2000. Paj bonus, hop. Za 40. Jak se jí to bude líbit. Za 60. A zapade. Káčka za 360. Pojď mi tam ten bonus, zapade, hop. Nedá, tyjo. Nedostižný bonus. Už jste tady někdo chytili bonus? Řekněte mi, jaký to je pocit. To bych já zažil. Tak nic, nevyšlo to. Pět, jeden za pět. Ale teď mi dá bonus, vole. A když ne za pět, tak mi ho dá teď za tu jednu korunu. Dobrý, to má štěstí, vole. To bych asi se vstekal. Vše bylo OK, 30.10. odvezme na příjem a 31. mu vypustí silikonový olej a zreviduji díčko. To jsou starosti, ty kokos. No, nezávidím, hele. Ty vole, Jarek. Jdi na terasu, ty vole, jdi na terasu. A netipuj, vole, 100 spinů po 10 korunách. Jaký budu mít zůstatek? Přesný tip. Hop. Tak teď jsem vám to možná ulehčil tím prvním spinem. Minimálně jsem vám to zúžil. Máte 10 spinů na typování. Tak pojď, čarodějničko. Škoda. Ale ono ještě něco přijde. Já se na to možná vykašlu, já to nebudu chytat, já to nechám na osudu. Ať se točí a jestli bude chtít, tak mi to tam pošle. Já si zapálím na to, jako včera. Včera jsem si zapálil, přišel Big Win. Zapálil jsem si po třetí, přišel Big Win. Tak uvidíme dneska. Majo, jak dopadla kočička? Zahlíd jsem příspěvek, že si zachraňovala nebohá zvířátka. Up. Máš zachráněno. Hele, máte u vás ve městě vůbec útulek? Přemýšlím totiž, kde tam je. Já si tady povídám s Majou a Maja mě možná neslyší. My lady. Tak nic, vole. Hele. Útulek tu není. Já jsem právě nad tím teďka jako přemýšlel, ty vole, kde tam jako je útulek, vůbec jsem se nevybavoval, no. Takže nevíš. Ale tak dobrý skutek splněnej. To není jak lakivinka, ty vole, no, ale tak hele, ale zase takovou krásnou větu, to chápu, že než napíše, tak to chvilku trvá. Jsi blbej, vole, opravdu. Tebe už vyhodili z té práce, nebo tam ještě chodíš?
Očividně, vole, se nudíš, vole, totiž. Co ti na to mám říct, ty vole? Na to už tě chvíli znám. Už to vědí, jo. Co říkali, plakali. Plakalo baby, plakalo dál, plakalo stále víc. Pane Jagek, neodcházejte, my vám dáme víc. Ty vole, ty přemýšlím, jestli jsem dostal na zítra volno nebo výpověď, ty vole. Teď otázka, vole, ještě. My jsme v pátek měli v práci takovou debatu. Jsem tam chvíli koukal na šéfa. Oni pak poznají, že zapomněl. A říkám, baví tě to? A on mi říká, co? A říkám, no, jako, bejt tady. No, jakam to máš dobrý, mě totiž s tebou vůbec. Tak teď přemýšlím, jestli mám zítra jako volno, protože dobře pracuju. A já mám volno, protože už tam nemusím chodit, ty vole. Se dozvím. Ve středu. Možná půjdeme s Jakem dělat spolu. Pojď, dej to tam, Platinko! Úplně bez reakce, až jsi se divil. Hele, já se moc nedivím, jako. Já si myslím, že se jim možná oddechlo, ne? Co? Já jsem od tebe neviděl žádnou fotku, že tam totiž pracuješ. Já jsem od tebe viděl samý fotky, že máš nohy na stole. Že tam koukáš na streamy. A podobně, ale. Tak já nevím. 1850. Máme tam 1850, jo? Máte to někdo? A já si půjdu ještě jednou zkusit jako zlomit štěstí na e-gaming. Normálně se tam vrátím. Pojď mi hop. Stáhnu ho za 20, za 10. Na chvilku. Hop. A za 20, hop. Zamotal má přesný typ, jo. Ale já mám 320. Tak to je krásný. Zamotal je přihlašovací jméno na synotyp a... Padesát spinů je tvejch. To nám ten jackpot moc nepovyrost. A udělal si mi v tom guláš, tyjo. To se mi to bude blbě hledat. Zamotale, díky. Já si tě tady uložím sem třeba. Tak, zamotale, máš to odeslaný. Padesát spinů, no, zamotale. Byla to první jackpotová soutěž. Tak pojď za tu dvacku, ale. No, tady máš 40, ukaž se. Ukaž nám to, pojď, makej. Modrá hlava jenom dvakrát. Pojď, dělej. Ječka, 40 korun. Tak e-gamingu se fakt jako asi nechce, no.
Je tam, není tam, ty vole. Já už jsem se radoval. Dva bon, desítky ze 160. Myslíš, že se opět zadaří na této hře jako včera? Ale no, jako... Snažím se o to, no. Včera to bylo hezoučký, že? Včera dala skoro 15 tisíc. Ale necítím to z ní, ty vole. Zkusím ji ještě do 8 kilek a pak se když tak půjdu zkusit někam vystřelit, no. To taky není to, pro co jsem přišel. Když tak to půjdu dojet na nějaký pragmatik, no. Takhle do 600. Jo, podívej se na ní, ty vole, tolik modrých hlav. Ale ani jedna tam, kam ji potřebuju. Tak nic, no, e-gaming nebyla dneska ta správná volba. A já to zmáčknu znovu, blbec. Chtěl jsem pragmatik. Víte, co jsem chtěl? Apollo. Na Apollo jsme ještě dneska nebyli. Pojďme zkusit Blood Revival. Co by ne? Uvidíme, kam to dojde. Dáme tam 10 kaček. A necháme to točit. Možná jste se nevšimli, že ode mě tam máte kódík v kalendáři. Takže klidně můžete využít. Jo, Gremline. Martine, sorry. Já jsem to poslal blbě. Tohle jsem chtěl poslat sem. Teď jsem zamotal a poslal tvůj Nicky nám, ty vole, nejsem chtěl. To jsou strašní amatéři. Mystery kalendář, já se jdu vypnout ještě, co máme v mystery kalendáři. Jestli jsem se fakt jako v tom splet. Kasino sásky, vlož killčo, protoč 800 a dostaneš killčo. To je hezký. Tak pojď. Jako teď potřebuju dostat bonus, vole. Nic jiného než bonus neberu. Tak co, přijde záchrana v podobě posledních spinů. Čtyři kila, stop, pojď mi za 20. Pojďte, jdeme dělat comeback. Jo, všimli jste si, šikulky jste. Ale já tady zkusím udělat comeback, jestli mě to prostě zvedne, a když ne, tak ne. Máme pár chycenek bonusů pěkných. Takže já jsem si jako dnešek užil. Dnešek se mi líbil. Vy máte Ale já ti to... Já si myslím, že Elko. E7LN. Tak pojď. Hop. Poslední 4 spiny. Dej mi tam to houpíra. Makej. To bolí jak dýka do srdce. Ale co se dá dělat, nevadí, nevadí. Za mě jako v pohodě. Hezký streameček to byl. Podívám se ti ještě jednou pro jistotu, co to je za písmenko. Respektive já to tady asi skopíruju a hodím vám to do chatu, ať to máte jednodušší. Říjen. Dneska máme říjen 14. Ale to je...
kopiju to do chatu a hážu vám to tam. E7LN, jestli správně čtu. Ale teď to máš okopírovaný, tak jak mám zadání v systému na synotypu, takže máš to tam. Já si myslím, že to je L-ko. Kamarádi, no já jsem si to užil, jako mohlo to být o chlup delší. Hodina a půl čistý čas hraní, no. Tak co se dá dělat? Ne každý den je posvícení. V synotyp kalendáři, mystery v kalendáři máte teda 8x protoč, vlož kilčo, protoč 8 kil a dostaneš kilo. Myslím si, že hezoučký, já si to možná rovnou takhle ještě pošlu, protože já si to půjdu taky protočit, tak ať si to pak na mobilu nemusím hledat, tak si to rovnou pošlu do Messengeru. Dám si večer a půjdu si to zahrát s váma. Co tam bude dál, sledujte každý den. A ještě přemýšlím, jestli tam máme nějakou aktualitku. Tady nahoře, jestli nám vyskočilo něco novýho. Za 10 kaček, hele, ty kráso. Synod Games Progressive Diamond Bonus za 10 kaček 181 tisíc. Hezký, jo. Tak to by se mi jaký líbilo. Tady je další. Za 40 kaček 100 tisíc, no tak jackpoty padají hezky, jackpoty jsou vyžraný, to je hezoučký. No, kamarádi, opatrně pro zábavu, za peníze, které si můžete dovolit prohrát, taky by vás to bavilo a aby vás to neohrozilo. Nepronásledujte prohru a nehrajte nikdy ve stresu. Hrajte tak, aby hra zůstala zábavou. Zítra je úterý, odpočiňte si ode mě, zítra máme volno. Ve středu od 8 na mém kanále stream s Mercury Xtipem, promokód a free spiny zdarma a tady na kanále zase ve čtvrtek v 8 hodin večer se mnou. Ale jestli se nepletu, jo, tak zítra a pozítří je tady Adámko. Adámko začíná v úterý a ve středu od 7 tady na kanále Synotypu, tak až ve středu Adámko skončí, tak šup alou ke mně na můj kanál od 8 s Xtipem, budu se na vás těšit. Dneska mě to sežralo, co se dá dělat. Mějte se krásně, opatrujte se a ve středu se na vás budu těšit. Ahoj. Pánové moderátoři, chtěli jste snad ještě něco napsat? Chtěli jste něco říct? Ne, dělám si prdel. Mějte se krásně. Ahoj a díky, že jste tady byli. Čau.